OK, já zdravím u dnešní videa, dneska tady budeme hrát Apex Legends. Protože prostě na Fortnite nemám koule, protože prostě Fortnite mě mega štve teď poslední dobou. Tak si zahrajem Apex Legends. Ty už padáme teda. Já zkusím padat nějak na začátek. Já zkusím sem. How will you, I can fly? Jo, on ten jeden padá solo. Ten druhý teď taky, asi nechtějí padat tam, kam já. Jo, ne, skvělý, jeden se odpojil. Pojď sem! Ty pistolku! Ajaj! A kámo, to bych nechtěl! Kde? Já jsem fakt tak blbej. Oh, fuck, fuck, fuck! Já jsem debil. No ne. Jde mi kamarád. Maka! Ne! Ne! OK, jdeme vyhrát. O ne, on má mikrofon ten jeden. Já potřebuji mutnout. A někdo, všichni chtějí nikam jinam, takže... Ahoj. Ne, jak to? Pane bože, ne, stop follow, já nechci za nima, čau. Teď já se tady umřu, když jsem jde celý sklad. Ne, já jdu sem. Já se až moc bojím. Já to nemám koule. Jdeme. Pa, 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 pa. Jo, dobře to. Dobrý, dobrý, mám všechno. O ne, to je tohle, ta zbraň. Shit. Shit. Aha, já mám furt tu flash. Fuck, fuck, fuck. Bereme baťužek, bereme tu kravinu. Ne, to jsou obě dvě stým zbraně, co? Jo, jsou. Fuck. No, fuck, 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 fuck. Dobrý, to už je trošku rychlejší zbraň. Dobrý, to tyhle zbraně už víc věřím. Slide. To mi nepotřebný, taky ne. Ne, to je potřebný. Já úplně zapomínám. Jenom ten nějaký naboj tady na tyhle, tak to beru místo tyhle. Vůbec se v tom nevyznám, pokud mi někdo řekne, že tuhle hru vůbec neumím hrát, tak má pravdu. Není konečně brokáda, to mám nejradši v té hře. A jdeme. Teď pojďte do mě. Oh fuck, už je co? No, dobrý zaměřovák. Taky dobrý. Ne, já jsem lama. Ne, tenhle chci. Fucking. Nice. Jdeme do nich. Že on tak strašně blbý zbraně na tohle. Proč tam jdu? Jo dobrý, já mám nějaký štít na jedničce, takže to vypadá dobře asi. O ne, tohle místo si pamatuju, tady jsem byl jednou třetí. Třetí. A celý můj tým zemřel na začátku a já to potom... Jde ne, dobrý, už mám lepší zbraň. Tohle, jo to je ten, tohle kravina, tu budu. A kde jsou? Já jsem pro něj teď úplně lehkým terčem. Co? Já jsem ho netrafil. No pojď si. Kámo, to je tak strašně blbá zbraň. Ne, to není blbá zbraň, to já mám jen blbý aim. No jasně, jasně, jo. Ty vo, počkej, já nemám ten shit. O ne, o. OK, blbý nápad. To byl hodně blbý napad, oh fuck. Ne, jenom žen medkit. Já už jeli spíš. Ten teč. V ohrožení prvního stupně. Pomozte mi, prosím, všichni. Tady v pohodě. Tady přebiju. Tak tohle zbraň, ale to je mega děsný. To potřebuje prostě dobrý aim s touhle zbraní.
Já mu nepotřebuju. Já spíš mám o sobě blbý aim. Ale dobrý, tady je dost nábojů, takže teď se zase můžu vyplýtvat náboj tím, že se ani jednou do nikoho netrefím. Oh, nice, shieldy bereme. Dobrokovnice, skvělý, skvělý. Dobrý, rychle ty shieldy. Lupni to do sebe. Jam. Dobrý, a jdeme dál. Jdeme zase do nich, já se jich nebojím. Jak dlouho mi to natáčí? Jo, 5 minut v pohodě. Já nesmím právě, že přes 11 minut nebo takhle, protože já zase tak velkou úložiště na to nemám. Kde ty všechny hry, které tam mám, zabírají mega místo. Zkusím udělat jednu šílenost. Tak čau. Kámo! Počkej! To se střílí náš tým? Ne, ne, nestřílí. Jo, počkej, ale tam jeden našeho týmu jít tady. No tyjo, to jsou střely, tyjo. Ajaj. Vyzkouším kravinu. Pojď. Jo, jasný. Klonalama. Pum. Jako, dávám mu pár hitů, jo, akorát, že on to má další svého teammatea. To je zlý, to je zlý. On jde dolů. Ok, tak já mu tam něco hodím, malý překvapení. Aha, teď pojďte. Teď pojďte do mě. Uí. A. Nice, hodně nice. Počkej, jak to, že je nikdo noklej? Jo, ne. Pojď kamo. Jak to, že ho netrofuju? Ne, ale noklej ten jeden, nám chci pomoct, já jedu tam. Ach jo, proč jsem tak blbý. Dobrý, kamo! Jedu zachránit. Fuck, no tak to nevíde. Ajaj, oni to jsou dva, ajaj! O, oh, sakra, to nestám tý strany. Nechci štít. Fuck. Ne! Dobré. To by asi pro dnešní video bylo vše. Pokud chcete vidět další videa z této skvělé hry, která mě bude asi štvát furt, tak dejte like. Uvidíme se v dalším videu a čau.